Opravdu si nemyslím, že původní Blade s Wesley Snipesem v hlavní roli je v dnešní době dostatečně chválen a oceňován. Na to, že první film vyšel v roce 1998, to už nějaký pátek, se drží překvapivě dobře i dnes a je pravděpodobně ještě lepší, než si ho pamatujete. Konec konců to byl právě tento film, který zachránil superhrdinské filmy v době, kdy o ně přestával být zájem, o čemž jsem minulý rok natočil videjko. V tomto videu se podíváme na několik důvodů, proč je film Blade z roku 98 jeden z nejlepších filmů od Marvelu. A vy mi mezi tím dolů pod video napište, jestli jste viděli první film a jestli se vám líbí. Malá změna týkající se výzvy, pokud dáme do konce tohle roku 15 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až 60 minut dlouhá Megalore videa ke všem aktuálním tématům a také přidání několika nových témat. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Když se chystá restart Blade'a v MCU, původního Blade'a budu mít vždycky rád. Zvláště proto, že jsem radši pro DC než pro Marvel, i když vyšlo několik Marvel filmů, které mám opravdu rád. Nemluvě o některých postavách. Toto byla Marvelovka bez zábran. Super brutální, s ratingem R, která existovala dávno předtím, než se Deadpool vůbec smihl v oku nějakého studijního šéfa. A pokud jste původního Blade'a už dlouho neviděli, teď je ideální čas se na něj podívat. Navíc, když druhý díl se odehrává v Praze a mihnou se zde čeští herci, jako Karel Roden nebo Marek Vašut. Příběhy věnované tomu, jak se hrdinové učí vyrovnat se svými novými schopnostmi, nemusí být na škodu tedy, pokud se nejedná v pořadí o pátý nebo šestý reboot, kde vidíme tutéž proměnu znovu a znovu. Ale u Blade'a je to tak, že na to kašleme. Pojďme na ty super věci, co jsou zatím. Takže film začíná v roce 1967 s těhotnou ženou, která má ošklivé kousnutí na krku a je na cestě na operační sál. Bohužel to nezvládne, nebo si to alespoň myslíme. A my vidíme zakrvácené dítě, které drží v náručí doktor. O němž můžeme předpokládat, že je to Blade. Protože, no, tak se přece film jmenuje, ne? Ale pak jsme okamžitě vrženi do scény, kde upíři tančí na elektrohudbu. Scéna je záměrně chaotická, ale pak se stane ještě chaotičtější, když se spustí rozstřikovače a na parket začne pršet krev. Blade pak přijde a dá upírům pořádně do tlamy a my se v průběhu filmu po kouskách dozvídáme o jeho minulosti a slabinách, což byl nejlepší přístup, protože to byla postava, o které v roce 1998 moc lidí nevědělo. Film funguje spíše jako celkově skvělý film, než jen jako komiksový film, což je jeho velká zásluha. Film Blade byl uveden v srpnu 1998, pouhých 8 měsíců před uvedením Matrixu do kin. Oba filmy mají spoustu podobností, včetně toho, že v obou vystupují postavy celé v černé kůži, s velkým množstvím střelných zbraní a bojových umění. Ale také oba obsahují sekvenci s bullet timem, i když ta v Matrixu je určitě kultovnější. Vzhledem k tomu, že oba filmy vznikly v tak těsné blízkosti, jeden nekopíruje druhý, ale naopak. Vypovídá to o kulturních trendech, které probíhaly ve stejné době. Matrix měl na Blade 2 velký vliv, což se projevilo ve přehnanější akční scény, v nichž se mísí CGI a práce s drátem, a v Blade Trinity, který se jasně odvolává na jméno jedné z hlavních postav Matrixu. Přesto lze říci, že Blade, který byl uveden jen několik měsíců před Matrixem, má nedoceněný vliv na mnoho trendů, které budou určovat akční kinematografii po celé generace. Vzpomeňte si na scénu z Avengers Endgame, kdy Thor setnul hlavu Thanosovi. Stejně jako většina lidí jsme si řekli, páni,
Oni do toho vážně šli? A na produkci Marvelu a Disneyho to bylo docela překvapivé. Ale jak bychom mohli zapomenout, že Blade už v roce 1998 řezal upírům hlavy a pak chytal sluneční brýle? Jistě. Blade byl tvrdé R-ko a distribuovala ho společnost New Line Cinema. Ale i tak. Blade byl drsňák. Vlastně mě po opětovném shlédnutí docela překvapilo, jak moc je to násilné. Kor, když se jedná o Marvelovku. Násilí v Deadpoolově je často na hraně, ale Blade je super brutální. Ani v nejmenším se nedrží zpátky, pokud jde o bojové scény. Blade je rozhodně film stvořený pro generaci Mortal Kombat a je to na něm vidět. Upíři patří k nejikoničtějším filmovým příšerám a děsí diváky už od počátku kinematografie. V 90. letech dokonce došlo ke krátkému oživení velkorozpočtových upírských filmů, jako byl Drákula, Brama Stokera z roku 92 a Interview s upírem z roku 94. Přesto se mnohé z těchto upírských příběhů držely klasických tropů tohoto žánru. Blade má však zcela odlišný přístup. Vampirismus není nadpřirozený prvek, ale je založen na vědeckém vysvětlení. Je považován za nemoc, kterou lze léčit a hypoteticky vyléčit. Klasická náboženská ikonografie jako svěcená voda a kříže nefungují, ale česnek, stříbro a sluneční světlo mají reálné vysvětlení, jak upírům ublížit. Zakořeněný vampirismus ve vědecké fikci bylo později použito v dalších sériích, jako je Underworld. Blade nastolil nový trend spojování klasických monster s moderní science fiction. I když je těžké si představit, že by se akční horor se středním rozpočtem s ratingem R mohl příliš překrývat s lehčími díly MCU, které vydává společnost Walt Disney, Blade je šablonou, podle které se MCU řídí od svého vzniku. Před uvedením tohoto filmu nebyl Blade nějak známý a nebyl ani významnou postavou v komiksech společnosti Marvel. Poprvé se objevil v knize Tomb of Dracula 10 v roce 1973, kterou vytvořili Marv Wolfman a Gene Colan. Filmová verze postavy je výrazně přepracovanou verzí komiksové postavy, která je normálním člověkem imunním vůči vampirismu. Tvůrci filmu si uvědomili, že koncept Blade je neotřelý a mohl by z něj být zajímavý film bez ohledu na to, jak je mezi fanoušky komiksu populární. Díky této schopnosti investovat do konceptu postavy a potenciálu pro zajímavé příběhy udělala společnost Marvel Studios z méně známých postav zvučná jména, jako jsou Iron Man, Ant-Man a Shang-Chi. Drastické přepracování příběhu, osobnosti a dokonce i komiksové historie postavy bylo něco, co Marvel implantoval do Strážců galaxie. A tyto postavy jsou jedny z nejoblíbenějších hrdinů Marvelu. Komiksové verze Blade i Strážců galaxie byly později přepracovány tak, aby více odpovídaly svým filmovým inkarnacím, což dokazuje, jak někdy mohou změny komiksových předloh vést k lepším příběhům. Vzpomínáte si na první film Iron Man? V podstatě bylo všechno správně, až na toho paroucha. Ironmonger stál trochu za houby, protože to byla v podstatě větší alternativní verze Ironmana. Ve skutečnosti byla velká většina záporáků MCU v prvních dvou fázích docela chabá. Jedinou výjimkou byl Loki, ale verze Deacona Frosta v podání Stefana Dorfa je přesvědčivým protipólem Bladea. Je to mladý upír, který se chce proslavit tím, že se pokusí rozpoutat válku mezi lidmi a upíry. Protože však Frost není čistokrevný upír, podobně jako sám Blade. Chová k čistokrevným nepřátelství a zabije je za to, že se k němu chovají jako ke špíně. Má také spojení s Bladeovou matkou, která, jak se ukáže, vůbec není mrtvá, protože jí kousl Frost. Právě toto a další složitá dynamika dělá z Deacona Frosta jednoho z nejlepších záporáků před Magnetem a Lokim ze stáje Marvelovských postav. Pouhý rok před uvedením Bladea do kin se zdálo, že superhrdinské filmy skončily, protože katastrofální uvedení filmu Batman a Robin, Steel a Spawn poškodili pověst tohoto žánru. Z
Společnost Warner Brothers zrušila plány na nový film o Supermanovi režiséra Tima Burtona s Nicolasem Cagem v hlavní roli. Zdálo se, že Hollywood na superhrdinské filmy zanevřel, ale pak přišel Blade, který sice vycházel ze superhrdinského komiksu, ale vypadal spíše jako párový městský akční film s hororovým nádechem. Blade se stal nejen kasovním trhákem, ale byl i dobře přijat diváky. Pro Marvel jehož předchozí filmové adaptace byly špatně přijaté, propadáky jako Catcher Howard nebo Kapitán Amerika z roku 90, to byla velká výhra. Blade byl prvním filmem podle komiksu od Marvelu, který se povedl. Studia se sice snažila vyvíjet filmy podle populárních titulů, jako je X-Men, Spider-Man a Hulk. Po celá desetiletí a určitě se na nich pracovalo i před Bladem. Ale skutečnost, že se Blade stal hitem, dodala studiím sebevědomí, aby s těmito filmy pokračovala. X-Men byl uveden do kin o 2 roky později, v roce 2000, a Spider-Man v roce 2002 měl tento žánr skutečně nakopnout, ale vše začalo právě Bladem. Nebýt Bladea, člověk by se divil, jak jinak by superhrdinský žánr vypadal dnes. A tady je ta věc s Bladem. Asi si ho nejvíce pamatujete kvůli Wesley Snipesovi, který nakopává zadky, ale pamatujete si ho kvůli Wesley Snipesovi, který je k pokukání? Je to tak. Blade je ve skutečnosti opravdu vtipný film, pokud se na něj podíváte dnes. Vezměte si například scénu s mistrem Crispy, kdy Blade přijde do nemocnice nakopat někomu zadek a policisti po něm střílí. Blade se na něj jen podívá a řekne: "Zbláznili jste se?" Nebo co třeba, když se Blade postavil tomu, který se vydával za policistu a snažil se napadnout doktorku Karen Jensovou? Blade se k němu připlíží a začne ničit byty doktorky Jensové. A ona na to: "Je tohleto všechno nutné?" "Ano," odpoví. Prostě celý film je opravdu vtipný. Upřímně řečeno, Blade je asi můj nejoblíbenější film od Marvelu mimo MCU. Ale co si vy myslíte? Viděli jste v poslední době prvního Bladea? Je ještě lepší, než si ho pamatujete? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.